A tenhle ten podnik je prej jeden z nejlepších, co se týče burgerů. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nového videa na kanále Jdeme žrát. Dneska se tady spolu podíváme na jeden podnik, o který si opravdu hodně dlouho říkáte v komentářích. Jmenuje se Hot Dog, nachází se na Palmovce v Praze, anebo ještě je pobočka v Českých Budějovicích, jestli se nemýlím. A tenhle ten podnik je prej jeden z nejlepších, co se týče burgerů a podobných věcí. A musím říct, že tenhle podnik jsme jednou s Káťou kdysi navštívili, myslím 2-3 roky zpátky, když jsme byli v Českých Budějovicích a velmi se nám to líbilo. Za prvý byla velmi příjemná obsluha, byla tam opravdu milá slečna, která nám poradila a celou naší návštěvu zpříjemnila. Výborné jídlo bylo, příjemný prostředí, takže jsem si řekl, že přišel správný čas na to vyzkoušet pražskou pobočku. Dneska jsme se objednávali přes Volt a když použijete slevový kód, který nemám, takže kluci z Voltu, ozvěte se mi do e-mailu, co to sakra je, že všichni mají slevový kód. Já žádnej nemám, to nějak musíme přece vymyslet. Nicméně, objednávali jsme si z Voltu za dovoz, je tam říkají 59 korun a maximální doba dovozu je tam 50 minut. A dneska mi to všechno připravili a přivezli za příjemných 39 minut. Pojďme se podívat, co pak tady máme. Mám tady účtenku. Takže dneska jsme tady bez dovozu za všechno utratili 925 korun a máme docela velkou objednávku. Pojďme si to rozbalit. Všechno je docela příjemně teplý zatím. Máme tady krásný papírový krabičky a tady, nevím, jestli to bude vidět, dokonce i na tašce máme děkujeme a smajlíka. A dokonce to tady máme i podepsaný, co je co. Takže paráda. Tady máme omáčky, které mimochodem jsou taky zajímavé. Já vám to řeknu za chvilku. A pár ubrousků. Tak vypadá to docela slušně všechno. Já doufám, že už jste tohle video podpořili lajkem a že jste si stihli připravit něco dobrého k jídlu a pojďme to konečně začít ochutnávat. Začal bych asi s přílohama. Ty jsou tři. Jako první, samozřejmě klasika, hranolky. Píšou tam belgické hranolky se slupkou 150 gramů, stojí to 60 korun, což není zrovna málo, ale uvidíme, třeba budou tak výborný, že za tu cenu budou stát. K tomu jsme si objednali dvě omáčky. A jak jsem říkal, jsou docela zvláštní, protože to není kečup, není to hořčice, není to majonéza obyčejná. Tohle je to, přátelé, jejich merunková hořčice. A tohle je jejich malinová barbecue omáčka. Tohle z té kombinace slyším poprvé. Takový prostě ovocný, neklasický omáčky a každá z těch omáček stojí 25 korun. Jako první tady ochutnáme hranolky, ty vypadají na první pohled úplně famózně. Voní taky a dokonce, jestli se podíváme na teplotu, tak jak vidíte, mají přes 49 stupňů. Ještě v rychlosti zkontrolujeme nějakou delší přílohu. Jestli to tam třeba nečekalo nějak delší dobu. Ty máme cibulové kroužky, které mají necelých 41 stupňů, taky fajn. Pojďme si naše belgické hranolky se slupkou zvážit a i s krabičkou to má 208 gramů, což by mělo odpovídat, teda dokonce o pár gramů. Předpokládám, že to má víc bez té krabičky, než by mělo mít. A přátelé, já upřímně doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to dám ochutnat. Jsou teda pořádně okořeněný, jak jste mohli vidět. Ještě teď jsou příjemně křupavý na povrchu a přitom, když to rozlomíme, tak jsou úplně jemňoučký uvnitř. Skutečně parádní, výborný hranolky. Já bych ale s dovolením s těma hranolkama ochutnal jejich divný omáčky. Protože meruňková hořčice zní opravdu zajímavě. A dokonce i voní a pojďme to ochutnat. Teď jsem se zakuckal na chvilku, jak moc mě ta chuť překvapila. Ono první, co cítíte, je taková dost příjemná sladkost. Asi po dvou vteřinách přichází dost výrazná chuť hořčice, ale je to sakra dobrý zase. Ta hořčice, abyste pochopili, tak je ta opravdu silná a jako výborný to je. Co ale ta malinová barbecue omáčka? To vizuálně vypadá popravdě jako takový malinový džem a voní fakt dost zvláštně. Ale příjemně, tak to takhle zase ochutnáme. Ono to skutečně i chutná jako taková
jakási obdoba džemu. Zase příjemně nasládla, má to takový trošičku kouřovej nádech. Fakt si to užívám jak ty omáčky, tak i ty hranolky s tím. A nemám ani jedný z těch věcí absolutně co vytknout. Je to doslova výborný, hodně příjemný chuťový zážitek a všechno tohle to dohromady i klidně zvlášť 10 bodů z 10. Paráda tohle. Já bych to mezi tím s dovolením zapil jejich limonádou. Konkrétně tohle se u nich jmenuje naše malinová limonáda. Půl litru za 45 korun. A když se tak koukám, za prvý má jako nějaký svůj obal, nějakou svoji nálepku, i když jo, tady to mají brandovaný, už to vidím. Mám tady malinu a jestli se nemýlim, nevím, není to zaškrtnutý, ale podle obrázku by tohle to mohlo být zázvor. Což by možná mi nemuselo chutnat, protože od určitý doby zázvoru vůbec jako nemůžu cítit, ale uvidíme. Pořádně to promícháme, teď vidíte, jak to vypadá, jsou tam takový kousíčky, ovoce a citron. Teď mi to poprskalo celý stůl, dobře. Jo, ono je to perlivý vlastně, takže není čemu se divit, takže přátelé, na zdraví. Tak jak byly poměrně sladký ty omáčky, tak jsem tak nějak podvědomě asi čekal, že i tohle ta malinovka bude neskutečně sladká, ale ona není. Víceméně to chutná jako citronová limonáda s jemnou příchutí maliny. Zázvor tam to já vůbec necítím, což za mě jedině dobře. Je to pořádně bublinkatý, taková mírná, příjemná, lehce kyselá chuť. A za mě docela fajn. Bodově bych to viděl asi na 8 z 10, jak říkám, dost příjemná limonáda. A my se můžeme vrhnout na další přílohu. A tohle jsou jejich domácí cibulové kroužky 150 gramů za 65 korun. Zase si to rychle zvážíme. A i s krabičkou to má 170 gramů. Mě teď docela zajímalo u tohohle jídla. Protože u hranolku by to bylo komplikovaný, ale teď to nějak zvládneme. Takhle když to hodíme všechno sem, kolik to má bez krabičky. A má to 125 gramů, takže jsem nedostal 25 gramů a jsem z toho teda trošku smutnej. Já vím, že ta krabička je naplněná prakticky úplně, když se na to podíváte. Nicméně, když slíbím 150 gramů, tak tam chci mít těch 150 gramů. Teď vám to přiblížím na kameru, abyste se podívali. Skutečně to vypadá jako domácí cibulový kolečka nebo cibulový kroužky v těstíčku a jdem to ochutnat. Těstíčko není vůbec špatný, akorát na můj vkus možná nemá zase tak úplně výraznou chuť. Zase hodně výrazně tam cítíte tu samotnou cibuli, protože když si koupíte třeba cibulový kroužky v nějakým fast foodu, tak tam mnohdy samotnou cibulku ani neuvidíte. Tady skutečně je a je tam teda pořádně chuťově i znát. Je to docela fajn, zase s nějakou dobrou omáčkou to asi ujde. Na druhou stranu, kdybych měl být upřímný, nejsou to rozhodně ty nejlepší cibulové kroužky, co jsem v životě měl. A ve srovnání třeba s těma hranolkama, co jsme tady měli před chvilkou, tak jsou o několik stupínků níž. Bodově za mě takových 6,5 z 10 a kdybych si měl vybrat, tak za mě rozhodně hranolky. A ještě než se vrhneme na burgery, tak ty máme jejich poslední přílohu. A tohle se by měl být salát coleslaw, 150 gramů za 60 korun. My si to samozřejmě zkontrolujeme. A i s krabičkou to má 159, což by mohlo teoreticky odpovídat. A když si to otevřeme, tak to vypadá docela solidně. Jdem to ochutnat. Příjemně křupová, nastrouhaná čerstvá zelenina, prakticky ideální množství té omáčky nebo ty majonézy. A jo, chutná to dost dobře a za mě dobrý 9 z 10. No a my se teď konečně můžeme vrhnout na to nejdůležitější, na jejich burgery. Ty jsem si dneska objednal dva. Ten první se jmenuje Haddock, to znamená, že nese název tohohle podniku. A z toho logický plyne, že by to měl být jejich nejlepší burger. Haddock burger 230 korun a píšou tady naše bulka, mleté hovězí maso 200 gramů, malinová barbecue omáčka, to je ta, kterou jsme před chvilkou ochutnali, slanina, niva, hranolkový chips s goudou, červená cibule, ledový salát, nakládaná okurka, majonéza. Sice tu nikde nevidím rajče, ale uvidíme, třeba i tak to bude dobrý. A když si to otevřeme, tak schválně. Těšíte se na to stejně jako já? Jdem se na to. Jo, počkej, oni to takhle udělali schválně. To je docela šikovný. Oni, aby si to vešlo do té krabičky, jestli se podíváte, tak to takhle rozložili. Teď nahoře máme takovou docela příjemnou měkkou bůlku. A tohle je hranolkový chips s goudou.
Já jsem si říkal, co by to mohlo být, a ono je to skutečně takový sírovej chips s hranolkama tady, šikovně vymyšlený. Pak tady máme slaninu, která vypadá úplně krásně, pořádný kousek masa, spoustu zeleniny, pojďme si to takhle přivřít. Mě teda popravdě docela zajímá, jak bude chutná ten hranolkový chips. Opatrně si to nadzvedneme. Takhle vám to přiblížím na kameru, abyste se podívali. Vypadá to dost pěkně teda, pořádně se to rozpadá a jdem to ochutnat. Do prvního kousnutí se mi dostal skoro celý ten hranolkový chips, ale bohužel absolutně žádná omáčka. Takže první kousnutí bylo dost suchý, zkusíme to tady. Tak s tou omáčkou a samozřejmě se zeleninou už je to rozhodně mnohem lepší. Nicméně i u druhého kousnutí jsem vůbec nepochopil ten hranolkový chips, protože samotný to maso je hrozně jemný. To samý ta bůlka, je taková příjemně měkká. A uprostřed toho všeho vy máte něco natolik suchýho, křupavýho a tvrdýho, že si toho prostě nejde nevšimnout. A to je ten hranolkový chips. Já vím, že podobný sírový chips u nás používá víc podniků, ale nikdy jsem ho tak nějak nedokázal úplně pochopit. A subjektivně za mě, kdyby tam nebyl, tak by to chutnalo mnohem líp. Nicméně, co musím jednoznačně pochválit, je to samotný maso, to je výborný, krásně šťavnatý. To samý ta výborná nasládlá omáčka, která s masem teda ladí úplně dokonale. A když teda pominete to, že vám ten hranolkový chips rozdrásá úplně celou dáseň, patro a všechno uvnitř pusy, tak si tu chuť docela užíváte. Je to jako výborný burger, ale ten hranolkový chips, jak říkám, ten vyndat, buď sníst zvlášť nebo vyhodit, to by byla škoda. Sníst zvlášť teda a pak máte výborný burger. Takhle v té kombinaci, jak je už připravený, tak bych tomu dal takových dobrých 8,5 z 10. Až na ten hranolkový chips, opravdu parádní povedený burger. Tak tohle byl, přátelé, jejich signature burger, který mě teda zajímal, jak bude chutnat. A jako druhý jsem si objednal schválně podle těch ingrediencí takovej, který by mi mohl chutnat zase o trošičku víc. A tohle je jejich Ohio burger za 225 korun. Naše bůlka, mleté hovězí maso 200 gramů, slanina, cheddar, guacamole, červená cibule, ledový salát, rajče, nakládaná okurka. Takže víceméně taková nejklasičtější burgerová klasika plus guacamole. Teď mě napadlo, že jsem ten první burger vůbec nezvážil. Doufám, že mi to odpustíte, přátelé. A uděláme to určitě u tejtoho burgeru. Teď pokud se na to podíváte, tak nahoře máme rozmazaný avokádo, nebo rozmazaný guacamole teda. To samý dole, zase krásná měkoučká bůlka, úplně luxusně vypadající slanina. Já to takhle zkusím přivřít všechno, když se nám to zapatlalo. A sice mi to určitě zaprasí váhu, ale ona je dole úplně rozmočená. Ježišmarja, to je hrozně nepříjemný. Nevím, jestli je to vidět. Já jenom to takhle zkusím otočit, ale tady je to úplně, ale úplně rozmočený. Ten burger má 396 gramů, což je docela dost. Úplně z něj teče, protože jako ta omáčka, nebo to guacamole, nebo co to tam mají, namazený přímo na dolní bůlku, není asi úplně ideální nápad. Nicméně, jdem to ochutnat. Jako asi bych vám brutálně lhal, kdybych řekl, že tohle to mi nekazí celý ten zážitek. Tohle je docela takový jako i nechutný, omlouvám se teda za to slovo u jídla. Ale to je úplně napadrť rozmočená, to je úplně kaše místo bůlky. Já to s dovolením takhle otočím a budu si takhle představovat, že ta druhá strana neexistuje a ochutnáme to takhle, jak by to mohlo vypadat, kdybychom si to objednali buď přímo v restauraci, anebo dostali nerozmočený třeba. Je to teda rozhodně úplně jiný zážitek než rozmočená bůlka. Je tady hodně výrazně cítit chuť toho masa, které zase chutná výborně, krásně se to kombinuje s tím zeleninovým mixem a jak vidíte, je to pořádně šťavnatá věc. Teď už se to rozpadlo úplně, takže ho nebudem dál trápit. Nicméně, kdybych to měl ohodnotit bodově čistě tu chuť, kdybychom si zase měli představit, že to nebylo rozmočený, protože sice za to asi může nějak ta příprava, že ten burger není prostě určen na dovoz a samozřejmě z velké části za to může i to, že x minut tady už mluvím, natáčíme, ochutnáváme další jídla předtím, takže tohle ve spojení má pak za následek takhle
dost pokažený burger, bohužel, nebo dost pokažený zážitek z toho burgeru. Nicméně, ale kdybych to měl ohodnotit čistě z té strany, kde je to v pohodě, kde ten dovoz, respektive ten čas před ochutnáním nehraje žádnou roli, tak je to skutečně výborný, chutný, šťavnatý burger, který si podle mě absolutně zaslouží krásných 9 bodů z 10. No a po burgerech přichází jich další specialita, kuřecí tortilla, nebo tortilla, říkejte si tomu, jak chcete. Všiml jsem si mimochodem, že spoustě lidí vadí, že tomu říkám tortilla. Takže abyste měli klid, tak tomu budeme říkat zase tortilla. Je to kuřecí tortilla za 190 korun. Kuřecí maso 150 gramů, grana padano, slanina, zakysaná smetana, chimichurri, grilovaná zelenina a salát. Všímáte si vůbec, co pro vás dělám, co jsem ochotnej kvůli vám podstoupit, že se tady snažím prostě naučit tu zakysanou smetanu jíst, aspoň v těch jídlech, když je promíchaná. Já si myslím, že tohle to si zaslouží like, ne? Pojďme se podívat na tu tortilu. Ta vypadá na první pohled o dost hůř než na té fotce. Tam vypadala trošička jako sympatičtěji, ale uvidíme. Třeba si ji taky tak hezky rozkrojíme. Dáme si ji na naši špinavou váhu. A má to 373 gramů, což je docela fajn. A speciálně pro vás jsem si tady připravil tenhle ten krásný žlutý talíř a tenhle ten krásný nůž. A pojďme si to rozkrojit a podívat se, co je uvnitř. Teď čekám komentáře, že vás štve, že tím nožem krájím po tom talíři, ale všem si nezavděčíš. Tak, když jsem to takhle rozkrojil, tak to vypadá za prvý trošku poloprázdně, za druhý, sice jo, leží to tady dobrých už 40 minut minimálně, ale ten salát vypadá sakra unaveně. Máme tady kousíčky masa. Mám tady nějakou tu zeleninu, omáčku, ve finále to voní dost příjemně, takže tady vám to ještě přiblížím a pojďme to ochutnat. Je tam teda dost příjemně cítit ta grilovaná zelenina, ta je výborná. Samotní ty kousíčky masa, ty jsou jak kde, třeba tady ten kousíček je víc vysušený. Ten předtím byl v pohodě a jako takhle objektivně nemůžu říct, že to chutná špatně. Skutečně nechutná, chutná to naopak velice dobře. Zase ale nemůžu říct, že je to poctivě pořádně narvaná tortilla, anebo že by to byla ta nejlepší tortilla, kterou jsme tady měli. Řekl bych spíš takový asi lepší průměr, a když si vzpomenem na tu cenovku na těch 190 korun, tak tyjo, fakt nevím, jestli bych si to objednal po druhý. 100% kdybych si zase měl vybírat stejně jako těch kroužků a hranolku, jestli se u nich dám tortilla nebo burger, tak prostě jednoznačně burger. Tohle je podle mě spíš taková jakási doplňková položka v menu pro lidi, co si vyloženě nechtějí dát burger, když jdou do burgerárny. A těm divným lidem tohle chutnat asi relativně může. Za mě, jak říkám, takový lepší průměr a maximálně bych tomu dal tak 7 z 10. Tak přátelé, tohle byla naše dnešní recenze a ochutnávka jídla z podniku Hot Dog. A musím říct, že to sice nebylo vůbec špatný, ale upřímně, čekal jsem od toho asi trošku víc. Některé věci byly absolutně top, některé se bohužel moc nepovedly. Ve finále, když to shrnu, tak se jedná jednoznačně o poctivou restauraci, kde ta klasika a la burgery a hranolky jednoznačně stojí za to. U těch ostatních věcí bych se asi trošičku zamyslel, jestli si to objednat nebo ne. Přece jenom, když je to burgerová restaurace, tak nejrozumější bude přece jenom si tam objednat ten burger. Každopádně, kdybych celý svůj dnešní zážitek měl shrnout do nějakého celkového bodového hodnocení, tak by to bylo velmi solidních 8 bodů z 10. A myslím si, že na tenhle ten podnik si ještě po nějaký době minimálně jednou podíváme, protože upřímně za sebe věřím, že to umí líp. Pokud vás nějaké jídlo z dnešní recenze zaujalo, tak si tam určitě někdy objednejte nebo se tam zastavte, ochutnejte si to sami, udělejte si na to svůj vlastní názor, protože jak vždycky říkám, ten je ze všeho nejdůležitější. Pro dnešek je to ode mě všechno, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, tak budu moc rád, jestli ho podpoříte lajkem a sdílením, aby se na to mohli podívat i vaši kamarádi. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj. Tohle, přátelé, je jejich meruňková horčice. Tohle.